Obsáhla a rozmanitá sbírka nevysvětlitelných, neuvěřitelných, záhadných, tajemných a často děsivých jevů, které člověka provázejí po tisíciletí, aniž by jim přišel na koup. Někteří lidé náhle sami od sebe vzplanou, jiné zase oheň nespálí, mrtvoli vypadají i po staletí jako živé, celé vojenské jednotky se rozplynou ve vzduchu a tak dále a tak podobně. To a ještě mnoho jiného Viktor Farka spoutavě líčí a zcela střízlivě zkoumá na základě svědectví a dokumentů od antiky až po dnešek. Většinou jsou řešení jednotlivých záhad neuspokojivá, ale přesto autor ukazuje, že vlastně i ty nejpodivnější záhady zapadají do podivuhodného obrazu světa. Zároveň poznáváme, že svět, ve kterém žijeme, je daleko fantastičtější, než jsme si dosud uměli představit. Viktor Farkas: Nevysvětlitelné záhady. Pátá část: Plamený odchod. Je známou skutečností, že události, které se zdají být bez souvislosti, se někdy ukáží jako příbuzné, když zvolíme nový úhel pohledu. Právě to chceme udělat v případě spontánních sebeupálení a položit si otázku, zda nenarazíme na něco společného. A vida, něco takového existuje. Statisticky nepřiměřeně vysoké procento obětí spontánního sebeupálení představují lidé, kteří zřejmě měli života dost, živořili nebo byli tím či oním způsobem outsidery. Mnozí z nich byli alkoholici, což nemá nic společného s příslušnou teorií z minulého století. Další byli stárnoucí, zoufalí lidé, které na tomto světě už téměř nic nedrželo a někteří byli chudí, postižení nebo žili v nedůstojných podmínkách. Samozřejmě padli záhadným plamenům za oběť i zámožní lidé, ale mezi těmi zase velkou část tvoří osoby, které si se svým životem nevěděli rady. Dříve, než budeme tyto zatím nejasné myšlenky zpřádat dále, uvedeme dva příklady spontánního sebeupálení sebevrahů. 18. září 1952 se rozhodl k sebevraždě 640-letý slévač Glenn Deney z Louisiany. Přeřezal si tepny na levé paži, v zápěstích a kotnících a zemřel v opravdovém moři vlastní krve. Ale ku podivu na otravu kouřovými spodinami. Když jeho mrtvolu objevili, byla jediným plápolajícím sloupem plamenů, nic jiného v místnosti nehořelo. Vyšetřující úředníci nejprve předpokládali, že Glendeney se ještě navíc spolil kerosínem, ale tato teorie měla fatální nedostatky. Nebyla nalezena žádná nádoba od kerosínu. Nad to by bylo třeba nadlidské síly už k pouhému udržení zápalky, Nemluvě vůbec o jejím zapálení, když se Dejnejmu řinula po rukou tepená v množství větším než litr za sekundu. Kromě toho neodhalila pozdější analýza žádné stopy kerosínu nebo nějaké jiného hořlavé kapaliny. Oto Burma, který vedl vyšetřování, napsal ve své zprávě. Není pochyb o tom, že Denej chtěl spáchat sebevraždu, Dřív než tento úmysl uskutečnil, jeho tělo se z neznámých důvodů vznělo. Něco podobného se zřejmě stalo 13. prosince 1959 v Pontiaku v Michiganu. 27-letý Billy Peterson se rozloučil s matkou a odjel do své garáže, kde pomocí hadice zavedl výfukové plyny do vozu. Asi 40 minut poté, co Billy opustil svou matku, si náhodný automobilista všiml kouře v garáži. Billy Peterson byl už smrtev, usmrcen otravou oxidem uhelnatým. To by byla sama o sobě přirozená příčina smrti, pokud o něčem takovém lze mluvit při dobrovolném vdechování výfukových plynů. Méně přirozený však byl stav jeho mrtvoly. Jeho paže a nohy vykazovaly extrémní popáleniny a části jeho těla se změnily na škváru. Přesto zůstalo vrchní oblečení i prádlo zcela nepoškozené. Zdá se, že stejně jako u slévače Glena Deneyho, došlo i u Billyho Petersona během sebevraždy ke spontánnímu sebeupálení, které možná, možná, zkrátil jeho utrpení. Pokud to tak bylo, a všechno proto mluví, Museli bychom chápat spontánně sebeupálení jako prv touhy po sebezničení a vzít na vědomí, že někteří lidé nebo všichni za určitých zcela specifických okolností, které neznáme, jsou toho schopni. Je to smělá hypotéza, která nutně vyžaduje ještě další důkazy. Spřádáme-li tyto provokativní úvahy dál, pak mají buď všichni nebo obzvláště nadaní uvozovkách obzvláště na daní, lidé potenciál k plamenému sebezničení, který za zoufalé situace, při naprosté opuštěnosti a tak dále, možná dosáhne uvolnění, respektive je spuštěn nějakým vnějším vlivem. Co by mohlo zafungovat jako taková spoušť? Co takhle magnetické pole Země? To není na naší planetě rozděleno rovnoměrně, jeho síla extrémně kolísá a má prokazatelný, velmi silný vliv na živé bytosti. Široce založené pokusy mimo jiné ukazují, že magnetické pole dokáže významně narušit imunobiologii krys a myší. Po několika aplikacích magnetického pole se přirozená obraná schopnost nešťastných hlodavců vůči vstříknutým mikrobům v tomto případě listeria, kterým se jinak bez problémů ubránili, významným způsobem snížila. Právě tak se u pokusných zvířat drasticky snížila fagocitická aktivita a celkový počet leukocytů. U lidí je už dlouho známá zvýšená náchylnost k onemocnění, která je podmíněna rušivými magnetickými poli. Pro naši hypotézu by to mohlo znamenat, osoba se sebeničivými tendencemi a sebeničivými silami je ve zvlášť kritické fázi života a zároveň v daném místě dojde naraz k velkému zesílení magnetického pole, jak k němu dochází často například při silné aktivitě slunečních skvrn. Výsledek spontánní sebeupálení. Je možné takové smrtelné případy uvést do souvislosti s vrcholy magnetického pole země? Je to možné. Sebeupálení Elizabety Klerkové v lednu roku 1905 síla magnetického pole země čtyřikrát silnější než obvykle zvýšená skokem. Sebeupálení Mečknajtové v listopadu 1943 Síla magnetického pole Země více než čtyřikrát silnější než obvykle, zvýšená skokem. Sebeupálení Billyho Petersona v prosinci 1959 síla magnetického pole Země více než čtyřikrát silnější než obvykle, zvýšení skokem. Sebeupálení Olgy Wartové v říjnu 1963 síla magnetického pole Země více než čtyřikrát silnější než obvykle a zvýšení skokem. Sebeupálení doktora Johna Irvinga Bentleye v prosinci 1966, síla magnetického pole země více než dvakrát silnější než obvykle, zvýšená skokem. A sebeupálení Grace Walkerové v dubnu 1969, síla magnetického pole země dvakrát silnější než obvykle a zvýšení skokem. I když tyto schody jsou velmi nápadné, nestačí jako důkaz tak daleko sáhlé teorie, jaká tu byla formulována. Jinak by tomu bylo, kdyby bylo možné jednoznačně uvést do souvislosti parapsychologické a pyrotechnické fenomény. Jinými slovy, pokud by existovali lidé tak říkajíc náchylní k ohni, pokud by plamené jevy kráčely ruku v ruce s jinými parafenomény, jako například poltergeisty a dalšími podobnými jevy. Takové souvislosti se dají skutečně vyvodit bez nějaké myšlenkové akrobacie nebo statistických triků. Oficiální zprávy a spisy dokládají, že existují lidé, kteří se klidně mohou měřit s mladou hrdinkou z románu Stefana Kinga Ohnivé dítě. Jediný rozdíl by spočíval ve skutečnosti, že dotyční muži a ženy nemají, jak se zdá, vědomou kontrolu nad svým žhářským talentem. Jako ku příkladu paní Annie Brainová z Midlandu v Arkansasu. V neděli 9. září 1945 objevila oheň v zásuvce psacího stolu, aniž by pro tento miniaturní požár byly nějaké důvody. Následující pátek byl domov paní Vrénové a jejího okolí postiženo více než třiceti nevysvětlitelnými požáry. Za obětím padly závěsy, šaty, tapety a nábytek. Následující středu splanula stodola a ve čtvrtek se staly kořistí tajemných plamenů odnikuť další předměty. Paní Eni Brainová neměla uzavřeno pojištění proti požáru. Ještě podivnější byla série požárů, které řádili na farmě Williama Hekra poblíž Odonu v Indianě v dubnu 1941. Je zachycena ve spisech pojišťovací společnosti Travelers a byla zmíněna i v Colliers magazínu v článku o pojišťovnách. První oheň vypukl v 8 hodin ráno na západní straně domu poblíž jednoho z oken. S tím si místní hasiči poradili obratem ruky. Sotva se muži vrátili na hasičskou stanici, byli znovu povoláni na Hacklerovu farmu. Tentokráte hořela vrstva papíru mezi drátěnkou a madracemi postele v prvním patře. Tento požár už měl jistou exotickou příchuť, ale pořád to byl jen začátek. Mezi osmou a jedenáctou hodinou toho dne došlo k devíti dalším požárům ve všech částech domu. Zcela přetížení hasiči z Odonu museli nakonec požádat o pomoc hasičský zbor z blízké Elnory. V 11 hodin v noci strašidlo konečně zmizelo. Bylo uhašeno celkem 28 požárů, které vznikly bez příčiny na nejnemožnějších místech. Příčinu se nepodařilo zjistit v žádném z případů. Okolnosti byly tak nezvyklé, že se tento fakt dostal dokonce do oficiální hasičské zprávy. Některé z těchto požárů byly natolik podivné, že by je ani lehkověrný člověk nepovažoval za možné, píše se zde. Kalendář vysící na zdi se rázem změnil na prach v oblaku dýmu. Kalhoty overalu, který vysel na dveřích, náhle začaly hořet. Příknivka na posteli se před zraky udivených sousedů, kteří pomáhali v boji s požárem, změnila v popel. Kniha v zásuvce hořela uvnitř, aniž to bylo hned patrné, protože obálka a vazba byly nepoškozeny. Žádné ze zvažovaných vysvětlení. uzavírá zpráva. Žádné ze zvažovaných vysvětlení nemůže být pro tyto události přijato jako uspokojivé. Celá záležitost představuje pro požární experty zneklidňující hádanku. Navzdory vší nevysvětlitelnosti se v tomto případě ještě nedá formulovat žádné jasné spojení mezi epidemií ohně a určitými osobami. Haklerova rodina nakonec nechala dům zbořit a neexistují žádné doklady o tom, zdají i nadále trápily podivné požáry. U ohnivých fenoménů v okolí rodiny McDonaldovi z Glaze v Novém Skotsku takové spojení, jak se zdá, rozpoznat lze. Odpoledne 16. dubna 1963 vypukl v horním patře domu McDonaldových z nevysvětlitelných příčin požár. Škoda byla značná a proto se pan a paní McDonaldovi se svými třemi adoptivními dcerami přestěhovali do náhradního ubytování. O dva dny později prohlížel místo požáru zaměstnanec pojišťovny. Paní McDonaldová právě uklízela suť a trosky. Zatímco hovořila s člověkem od pojišťovny, ucítili náhle silný zápach spáleniny. Znovu hořelo v horním poschodí. S jistou námahou se jim společně podařilo plameny uhasit. Agent pojišťovny se poroučel a dostavili se další členové rodiny, aby odstraňovali staré, a nyní i nové spustošení. Po několika hodinách bylo horní patro znovu v plamenech. Tentokrát se požár šířil jako ohnivá bouře a mohl být hasiči potírán už jen skrz okna. Ačkoliv zapálení defektním elektrickým vedením nebylo možné, rozhodli se k Donaldovi v celém domě od sklepa po střechu vyměnit vedení. Jak si řekli, tak také udělali. 16. května 1963, přesně měsíc po začátku ohnivých kouzel, se paní McDonaldová a její dcera vydali do domu, aby zjistili, jak pokračují práce. Sotva dorazili, spozorovali silný zápach kouře. Jako ohnisko požáru se ukázala lepenková krabice, která stála ve výklenku v koupelně. V krabici hořel papír. Hasiči přijeli, Oheň uhasili a odjeli. Lépe by bývali udělali, kdyby zůstali, protože o půl hodiny později jich bylo na tomtéž místě znovu třeba. Tentokrát velmi prudce hořilo ve skříni v ložnici. Když zlikvidovali i tento oheň, pokusili se zmatení hasiči zjistit, co se vlastně děje. Marně. Obě ohniska byla od sebe oddělena stěnou, která se od plamenů sotva ohřála. Na žádném z požářišť neexistoval jakýkoliv náznak příčiny požáru. S pocitem, že jsou úplní idioti, takto později hasiči říkali, opustili dům McDonaldových. Ale nenadlouho. O dvě hodiny později už byli zase zpátky, aby hasil jeden obzvlášť podivný požár. Chytila vnitřní strana dveří kuchyňské skříně vezdi. Ve skříni nebylo nic hořlavého, jen nože, vidličky a kuchyňské nářadí. Žádné hady napuštěné olejem, žádné chemikálie. Nic. Zase se vrátili na hasičskou stanici. Nešťastní bojovníci s ohněm byli napůl zmatení a napůl rozněvaní, protože měli velmi namáhavý den. Po každém zásahu museli doplnit nádrže, hadice rozložit k sušení a vyčistit výstroj a oblečení. Kromě doplnění nádrží si všechno ostatní mohli odpustit, protože za pouhou půl hodinu už opět vbíhali do domu McDonaldových. Oheň byl jen malý, ale velitel hasičů už toho měl dost. Vyrozuměl šéfa policie, který vyslal úředníka, aby dům hlídal. Přišli sousedé vyjádřit McDonaldovým soucit a probrat celou záležitost. Přítomnost policisty působila uklidňujícím dojmem. Zdálo se, že strašidlo je pryč. Jeden z návštěvníků však náhle vykřikl. Hoří! Kouřilo se z dřevěného obložení. Když odtrhli prkno, objevil se doutnající oheň. Policejní důstojník posoudil místo činu. Za prknem bylo vše v pořádku, nebyl důvod, aby vznikl požár. Tím nevysvětlitelná série skončila – Protože nikdo nedokázal najít ani náznak nějakého vysvětlení, odmítla pojišťovna vyplatit pojistné. Ohnivá stopa se, podobně jako u haklerů, zase ztrácí. U McDonaldových je však přece přirozeně jen velmi hypoteticky myslitelné jemné spojení mezi událostmi a jistou osobou. Tou osobou je paní McDonaldová. V roce těchto podivuhodných událostí odešel pan McDonald, tehdy 69-letý, do důchodu. Rodina nyní musela vystačit se skromnou penzí. Paní McDonaldová, o čtyři roky mladší než její muž, neměla vlastní děti. McDonaldovi měli však rádi nejen děti, ale lidi vůbec a zasvětili svůj život dobré věci. Jak se tak otřepaně říká, v tomto případě je to na místě. Během let se lásky plně starali o řadu adoptivních dětí, které vychovali. V oné době žili s McDonaldovými tři z nich, děvčata kolem dvaceti. Co to znamená pro naše úvahy? Rok 1963 představoval pro McDonaldovi závažný mezník. Nižší příjmy při stejných výdajích, důchodový šok pro pana McDonalda, větší nároky na paní McDonaldovou. Celkově krizové období. A v krizových obdobích se může stát, že někteří lidé spanou, zatímco jiní své nahromaděné city zaměří na venek. V psychologii se také rozlišuje mezi autoagresivitou a exoagresivitou. Přiznám, že je to trochu vratká konstrukce, ale snad bude možné ji podepřít. Nekontrolované parapsychologické jevy lze v mnoha případech uvést do souvislosti s mladistvími nebo dětmi jako jejich zdroji. Zdá se, že dosud nedotvořený, v mnoha případech neznetvořený lidský duch má lepší kontakt se svými nevědomými zdroji, zatímco u dospělých je třeba zvláštní kombinace faktorů, které neznáme, aby došlo k uvolnění PSI nebo ohnivých kouzel. Zkusme z toho zcela nezávazně vycházet. Jeden příklad série záhadných požárů je pravděpodobně nejslavnější, nejčastěji publikovaný a nejdůkladněji proskoumaný. Počátek má 7. srpna 1948 na farmě Charlesa Villeje, 12 mil na jich od Mekomp v Illinois. Villejova rodina zahrnuje manžely Villejovi, oba kolem šedesátky, Vilejova švagra Artura McNeila a jeho děti, osmiletého Artura juniora a třináctiletou Vanet. McNeil byl rozvedený a obě své děti měl přiděleny do péče. McNeilova bývalá žena žila v Bloomingu v Illinois. Složení obyvatel Vilejovy farmy a rodinná situace mají zde svůj význam. V uvedený den se bez předchozího varování na papírových tapetách v pěti místnostech Vilejova domu objevili malé hnědé skvrny po ohni. Byly v průměru velké asi 5 až 8 cm a vypadaly, jako by na dotyčném místě neviditelná ruka držela rovněž neviditelný plamen. Jak by odpovídalo představě plamenů stoupala i teplota stěny. Dokud nedosáhla hranice zápalnosti papíru více než 300 stupňů Celsia, tapety splály. Tak to pokračovalo celé dny. Dostavili se sousedé, kteří v místnostech hlídali objevení spálených skven a polévali je vodou z belíku a jiných nádob připravených po celém domě. Povolali fera Vilzna, šéfa hasičů z mekom. Ten nakázal důsledné odstranění papírových tapet. Ale nebylo to k ničemu. Hnědé skvrny po ohni se objevovaly dál. Na holých prknech, ve škvírách a na latích, dokonce i na stropě. Ukazovaly se na nejneobvyklejších místech a byly stále žhavější a žhavější. V následujícím týdnu se epidemie ohnivých skvrn neomezila jen na vnitřech domu, Nýbrž zasáhla i verandu. Během onoho týdne vypuklo přibližně 200 požárů, v průměru 29 denně. Přes neustálé pozorování a okamžitý boj proti ohni se nakonec dům Vilejových stal kořistí plamenů. Rodina přesídla do garáže. To se stalo v sobotu. V neděli, když Vilejovi ve dvoře dojeli kávy, Zmocnil se náhle požár Stodoly. Nebylo možné ji zachránit. O dva dny později došlo v mlékárně Vilejovy farmy k řadě mini požárů, jak už je známe. Téhož úterý večer oheň zničil druhou stodolu. Zástupce firmy s protipožárním náčiním, který v té době u Vilejových nabízel své vybavení, v tom nebyl v oněch dnech osamocen, se stal svědkem druhého požáru stodoly podal zprávu o požáru, jaký ještě nezažil, a proti kterému byla jeho zařízení zcela bezmocná. Superpožár nám zní také povědomně. Ve středu se Vilejovi a McNeilovi vzdali. Doslova uprchli do sousedního farmářského domu, který byl právě prázdný. A děsivé události se ujala US Air Force. David Gust, vedoucí technik Wrightova letiště v Daytonu v oháju, vyslal na Vilejovu farmu odborníka. Považovalo se za možné, že příčinou jsou elektromagnetické vlny se specifickými frekvencemi a amplitudami, jakési paprsky smrti, kolem kterých se tehdy točila řada představ. V interview pro Chicago Sun-Times mínil Gust. Dejme tomu, že by někdo vlastnil materiál, který lze zapálit pomocí radiových vln. Pak by se takové místo jako Vilejová farma, kde lišky dávají dobrou noc, nabízelo jako zkušební prostor. Technik připustil, že takové úvahy jsou trochu nepravděpodobné, nicméně je nutno se vyhnout všemu riziku. Tyto úvahy nebyly jen nepravděpodobné při nejmenším pokud jde o nanápadnost takové tajné zkoušky, ale také falešné. To prokázala zkoumání expertů letectva. V té době už to na farmě podle Gusta odlehlé a opuštěné vypadalo jako na pouti. Oficiální i samozvaní odborníci, reportéři a četní zvědavci si šlapali na paty. V některých dnech se na pozemcích zdržovalo více než tisíc osob. Zmatek byl dokonalý, konec chaosu v nedohlednu. Tak to nemohlo pokračovat. Bylo nutné najít podstatnější vysvětlení než dosud navrhované neudržitelné teorie, sahající od spreje proti hmyzu přes rádiové vlny až k zemnímu plynu. Protože ani laboratorní zkoumání nepřineslo výsledek, například analyzované tapety, které vždy znovu tíhly ke splnutí, se ukázali jako zcela normální. Bylo rozhodnuto, že jde o žářství. Tak znělo oficiální stanovisko z 30. srpna 1948. Iž hář byl po ruce. Byla to 13-letá McNeilova dcera Vanet, Vilejová neteř. S vagónem zápalek a neúnavnou vytrvalostí mělo toto něžné rudovlasé děvče založit všechny požáry, malé i velké. Toto komuniké, vysmívající se zdravému rozumu a ignorující všechny výpovědi očitých svědků, kteří sdělovali, že hořící místa se objevovala všude z ničeho nic, Našlo ze slepoty nebo slabomyslnosti všechny obyvatele domu, sousedy, a oficiální pozorovatele a nebralo v úvahu nemožnost podpálit strop tak, že na něj někdo bude vrhat zápalky. Stejně vyumělkované jako toto vyjádření bylo i usvědčení vanety, které vedlo k jejímu přiznání, na němž spočívají všechny ty absurdity. A sice. Na farmě, do které se Viliovi s McNeilymi přestěhovali, se objevil rovněž malý požár. To posílo podezření zástupce velitele hasičů Burgarda, že se jedná o žářství. Nalíčil obzvláště rafinovanou past. Na dobře viditelné místo položil krabičku zápalek, když opravdu zmizela, byla zrovna na blízku nešťastná vanet. To stačilo. Burgard a státní návladní Kate Scott si vzali dítě stranou. Po hodině intenzivního vyptávání přiznala třináctiletá, že byla o ním ohnivým dňáblem. Bez pochyby by byla přiznala i vraždu Abrahama Lincolna, ale o tu zrovna nešlo. Sotva kdo věřil, že Vanet je pachatelkou. Gomer Bate, známý redaktor časopisu Star, který se událostmi zvlášť obšírně zabýval, důrazně tuto nevíru vyjádřil. Marně. Nakonec byli všichni spokojeni a věc mohla být uložena ad acta. Pachatel byl usvědčen. Přerušení série požárů to dodatečně potvrdilo. Čím to? Vanec se samozřejmě neplížila krajinou s batohem zápalek na zádech a nezakládala za příležitostného použití kápě a žebříku požár za požárem – Přesto Burgard možná, i když ne na základě své bystrosti, přišel na stopu skutečnému původci série požádů. Malé Vanet McNeilové. Ponechme stranou pošetilé představy o dětském podpalování a vraťme se nyní k hypotéze, že v určitých situacích tlaku mohou někteří lidé aktivovat latentní schopnosti a své útrapy vyjádřit autoagresí, například sebeupálením. Nebo exoagresí, například požáry. A že děti jsou obzvláště spojeny se svým podvědomím, ve kterém to všechno sídlí. Vanet byla velmi nešťastná. Trpěla tím, že ji odtrhli od matky. U svého otce, který neměl tušení o starostech, přáních a potřebách mladého děvčete, se necítila v bezpečí a život na farmě pro ní představoval neustálou noční můru den ode dne víc. Psycholožka doktorka Sofie Šredrová z dětské nemocnici v Illinois charakterizovala malou Vanet jako zcela normální dítě, které však bylo pohlceno nesnesitelnými rodinnými poměry a bylo oprávněně zoufalé. Po novinářském cirkusu v srpnu 1948, který vyvrchol Vanetiným přiznáním, dali dítě do péče babičky, kde trpělo méně. Tím skončila i série požárů. Náhoda? Pak by byl náhodou i případ 14-leté Jenny. Toto dítě si v roce 1891 vzala rodina pana a paní Devsnových ze siročince v Belevil a adoptovala je. Děvče dostalo zánět mozkových blan. V době, kdy se uzdravovalo, trpělo záchvaty závratí a ospalosti, které hraničily se stavy tranzu, když se Jenny jednou právě nacházela v tomto stavu, náhle ukázala na strop nad svou postelí a vykřikla. Podívejte. Strop hořel. Uhasili ho. Příštího dne ukázala na střešní štít, který stál v plamenech. Sotva byl tento požár pod kontrolou, vypukla v jedné místnosti domu řada ohňů současně. Stejný jev se bezprostředně poté vyskytl také v další části Davesnova domova sousedé přispěchali na pomoc a zažili podivné věci, které měly málo společného s normálním požárem domu. Například hořela část jednoho pokoje, když náhle neočekávaně splanul a v kouři zmizel obraz vysící na dosti vzdálené protější stěně. V průběhu následujícího týdne došlo k několika stovkám požáru. Místa požáru byla podivná. Jak už to známe tapety, ručníky, krokve, nábytek a tak dále. Ani samotný oheň nebylo možné označit za normální. Neobvyklý byl extrémní žár, připomínající zřetelně oheň při spontánních sebeupáleních. Průvodní je Tak například snopek plamenů zcela koncentrovaných do jednoho místa se během méně než jedné sekundy prokousal na centimetry hluboko do stěny. Protější stěny nebylo možné se dotknout, protože byla příliš horká. Když hořící objekty vynesly z domu, plameny okamžitě zhasly. Místo toho, aby, jak se dalo čekat, přísun kyslíku ještě více rozmíchal. Bratr paní v Snové, šír, seděl na židli, když náhle před ním na podlaze splanul rodinný miláček. Kočka. S řeštěním vyrazilo zvíře ven, kde oheň zmizel. Epidemie požáru byla přerušena, když ženy vrátili do syrotčince. Ještě jednoznačněji vypadá záležitost u 12-letého Brouga v Turloku v Kalifornii. Rodiče ho vyhnali, protože byl očividně posedlý jáblem. Tito úzkoprsí puritáni připsali vilího schopnost zapalovat předměty pohledem satanu. Že tento malý chlapec prožíval už před svým vyhnáním peklo na zemi je jasné a posiluje to i naši hypotézu. Ani později na tom nebyl lépe. Ujal se ho jeden farmář a poslal ho do školy, kam ho už předcházela odpovídající pověst. Během Viliho prvního školního dne vypuklo pět požárů, pro které připadal v úvahu jako normální žhář stejně málo jako později nešťastná vanet. Plameny se objevily na stropě, v učitelově stolku, ve skříni a na stěnách. Všechny ohně objevil Vilí, přičem zřetelně byla vyloučena možnost, že je také sám založil. Ředitelství a učitelský sbor se sešli a malý chlapec s ďábelským pohledem byl vyloučen ze školy. K žádným dalším požárům už nedošlo. Tyto případy by měly stačit k tomu, abychom se odvážili schrnutí. Má tedy nějaké oprávnění hypotéza, že spontánní sebeupálení představují jev, který za normálních podmínek vychází z nitra člověka a nepotkává jej zvnějšku, a že tedy existuje v nejširším smyslu nějaké spojení mezi sebeupálením a PSI? Odpověď zřejmě musí znít ano. Postupme o krok dále. Dokazují oni příklady uvedenou hypotézu? Samozřejmě, že ne. Dokázat se totiž dá, a to jen s největší námohou, ještě tak tvrzení, že země není deska. U mnoha jiných jistých poznatků spočívá jejich prokazatelnost primárně na nepřítomnosti protidůkazů – a představy nové fyziky jsou často dokazovány pravděpodobnostními výpověďmi. Albert Einstein řekl, že vůbec nic nelze s konečnou platností dokázat. Citujme: Teorie relativity může platit tisíc let a o den později může být vyvrácena. Snaha přisoudit uvedeným teoriím o spojení nevysvětlitelných jevů průkaznost by představovala prázdnou honbu za efektem. To nemůžeme, to nepotřebujeme, to nechceme. O to totiž vůbec nejde. Teorie jsou pomíjivé. Jsou to interpretace jevů platné v určité době a jevy se málo starají o to, jak jsou vykládány. Některé teorie se rovnou ukáží jako falešné, například geocentrický systém, jiné jako součást nadřazených zákonitostí, například Newtonova mechanika. A v dalších lze rozpoznat předstupně širších nadhledů, například hypotéza pozorovatele v kvantové mechanice. Jevy zůstávají stále stejné, i ty nevysvětlitelné. To, že se v této knize pokoušíme vždy znovu o výklady a rýsujeme teorie, neslouží tomu účelu, aby nevysvětlitelné bylo fakticky vysvětleno, níbež je to součást obhajoby fantastického rozumu. Dosud jsme poznali jen skromný výřez z bohatého výčtu tajuplného a spekulovali jsme, zda lze objevit nějakou souvislost nebo dokonce určitý řád. Korektní odpověď musí znít. Možná, že ano. Možná, že také ne. Prohnaní advokáti, zvláště v televizních seriálech, často užívají triku, že nabídnou proti teorii, která obsahuje všechny důkazy prokuratury, ale nezahrnuje předpoklad viny obžalovaného. Porodci mají volbu. Tak je to i s námi. Máme před sebou stejně hodnotné a přijatelné výklady. Rozhodování je těžké, až příliš dobře je známo, že větší počet řešení jednoho problému se často míjí s jádrem věci. A i kdyby. Ať už má PSI ve spontánních sebeupáleních společné všechno nebo nic, ať už každý jev nevysvětlitelný nebo vysvětlitelný existuje sám pro sebe nebo je spojen s jinými, jak zdánlivě naznačuje zmíněný experiment Einsteina, Podolského a Rosena, na tom všem nezáleží. Záleží na změně myšlení na akceptování toho, že žijeme ve vesmíru, který je nejen větší, než si umíme představit, ale také podivuhodnější. Na toto zvláštní místo nejsme zrozeni jako nezúčastnění pozorovatelé, ale jsme jim stvořeni. Porozumět vesmíru, jehož zrcadlový obraz určitým způsobem tvoříme, se stává den ode dne důležitějším, čím více se zbloudila kára lidstva blíží k jedné z propastí, kterou jsme si sami vyhloubili. Nositel Nobelovy ceny, Steven Weinberg, tuto nutnost působivě formuloval. Píše ve své knize První tři minuty, počátek vesmíru, Sotval lze pochopit, že toto všechno je jen nepatrný zlomek vesmíru, který je převážně nepřátelský. Ještě méně se chápe, že tento současný vesmír se vyvinul z počátečního stavu, který se vymyká jakémukoliv popisu a směřuje k zániku nekonečným chladem nebo nesnesitelným žárem. Čím je nám vesmír pochopitelnější, tím se nám jeví nesmyslnější. I když nám však plody našeho bádání neposkytují žádnou útěchu, nalézáme aspoň určité pozbuzení ve zkoumání samém. Lidé nejsou ochotní nechat se utěšovat vyprávěním obozích a obech a nejsou ochotní zastavit své myšlenky tam, kde překračují záležitost všedního života. Protože jim nestačí staví teleskopy, družice a urychlovače, a tráví nekonečné hodiny upsacího stolu, aby rozluštili význam takto získaných dat. Úsilí pojmenovat vesmír pozdvihuje lidský život o něco výše než je fraška a propůjčuje mu nádech tragické důstojnosti. Nemusíme to vidět tak definitivně. Možná, že je nám vesmír přece alespoň trošku příznivě nakloněn. Nakonec všechny známé a neznámé jevy nejsou jen na negativní straně účtu. Kdyby tomu tak bylo, pak bychom stejně neexistovali. I když bychom našemu životnímu prostředí a všem ostatním živočišným druhům a tím nakonec ani sobě nedávali žádnou šanci, neznamená to ještě, že musíme sníst kaši, kterou jsme si navařili. V takzvaném opravdovém životě následuje stejně jen v nejřičích případech po skutečné vině také potrestání. Možná, že disponujeme skrytými zdroji, které budou aktivovány teprve pět minut po dvanácté. Za pět minut dvanáct už přece je. Pomysleme jen na onu moc ducha, které jsme se v předchozí kapitole v nejlepším případě jen letmo dotkli. Každá věc má při nejmenším dvě stránky, i když spontánní sebeupálení představuje jednu zvláštní variantu lidského puzení k sebezničení a tím rozšiřuje náš příslušný arzenál o jeden, řekli bychom, nesmyslný prvek, je při nejmenším myslitelná i opačná síla. Ať už nás pronásledují jakákoliv trápení a nákazy, několik lidí je vždy imunních. Existuje dokonce imunita vůči AIDS, jak dokazují případy HIV pozitivních, kteří se sami od sebe stali zase negativními. Lze proto jako o čisté hypotéze uvažovat o tom, že odolnost vůči ohni, jak ji demonstroval například D. Home, by mohla být něčím jako přirozenou odolností vůči spontánnímu sebeupálení. Přiznávám, že je to odvážná myšlenka, ale není nemožná. Nic víc také nemá a nemusí být akceptováno. Už tím jsme urazili značný kus cesty. Je tomu přece tak, když někdo ještě nikdy neslyšel o tom, že lidé mohou splanout, předměty mají schopnost paměti, budoucnost existuje už dnes a o dalších podobných věcech bude je přirozeně odmítat. Takzvaný zdravý lidský rozum se vzpírá, když se ale člověk k neznámému, nevysvětlitelnému, fantastickému blíží, tak jak to děláme my, postupně, se vší potřebnou skepsí, pak se obraz této citované skutečnosti mění. Stává se větším, komplexnějším, zázračnějším a ukazuje náhle i v oblasti každodenní podobnosti s bizarními představami, které má dnes věda o makrokosmu a mikrokosmu. Stále více má člověk pocit, že například už nedokáže definovat pojem zázrak. A už vůbec není možné vytyčit hranice. Když budeme důslední, jsme v pokušení se ptát, zda vůbec existuje nějaký konec jedno vede k druhému ad infinitum. Jestliže například akceptujeme přirozenou odolnost vůči ohni, i hned se objeví otázka, jestli třeba neexistuje také přirozená odolnost vůči vodě. Stop. Nenarazili jsme tady poněkud na nějakou hranici? Nenarazili. 13. srpna 1931 věnoval New York Herald Tribune následující nekrolog jistému angelo-fatikonímu který zemřel 2. srpna toho roku ve věku 72 let v Jacksonville na Floridě. Angelo Fatikony, známý jako lidský korek, neboť dokázal neomezeně dlouho plynout na vodě, i když byla na jeho těle upevněna olověná závaží, je mrtev. Fatikony dokázal na vodě spát z tulice do Klubíčka nebo zaujmout jakoukoli jinou polohu. Jednou ho zašili do pytle a po hlavě hodili do vody. Přesto se nepotopil. Po osmi hodinách byl opět vyloven. Fatikony se dobrovolně podrobil rozsáhlým vyšetřením na Harvardově univerzitě. Medicínské autority však nebyly schopny odhalit nějaký organický důvod jeho nepotopitelnosti. Je to dostatečně podivné. Ale možná je to výjimečný případ hříčka přírody příliš málo na to, abychom věc chápali jako fenomén. Jenže co když nepotopitelnost není tak výjimečná? 5. prosince 1660 se v douvarském průlivu potopila loď. Existoval jen jeden člověk, který přežil. Jeho jméno byl Hack Williams. V roce 1780, o sto let později, přesně 5. prosince, zmizela další loď v záplavách Doverského průlivu. Všichni, kdo byli na palubě, se utopili, až na muže jménem Huck Williams. 5. srpna 1820 se na temži převrátila výletní loď. Nikdo neunikl smrti utonutím. S výjimkou pětiletého chlapce, Jmenoval se Hack Williams. Za druhé světové války, 10. července 1940, najela britská rybářská loď na německou Minu. Opět nikdo nepřežil, až na dva muže, strýce a synovce. Oba se jmenovali Hack Williams. Co si o tom máme myslet? Je snad nepotopitelnost dědičná, nebo patří tato podivná série přežití spíše do představ synchronicity C.G. Junga? Nejsou ve skutečnosti lidé věci a události v prostoru a čase spojeny nikoli kauzalitou, ale podobností, jak to formulují Jungovi stoupenci. Bez děky si člověk vzpomene na jeden z Napolonových školních sešitů, který končí slovy. Svatá Helena, Malý ostrov a který je pramenem nejrůznějších interpretací. Čím pevněji se člověk domnívá stát na půdě faktů, tím častěji musí ustoupit. Pod ním číhá to, co je exotické, matoucí, nevysvětlitelné, co nám upírá i onu útěchu, které bychom se mohli zachytit. Útěchu uložit tyto nemožné věci ad acta. Zacházení se slovem nemožný není vůbec snadné. Americký autor science fiction Arthur C. Clarke, muž s vědeckým vzděláním, studoval fyziku a matematiku, vyjádřil tuto problematiku dvěma pregnantními závěry. První, fanouškovské sci-fi nadšeně mluví o Clarkově zákonu, zní. Když seriózní starší vědec zjistí, že je něco možné, pak má se značnou jistotou pravdu. Když zjistí, že je něco nemožné, pak s velkou pravděpodobností se mílí. Známější a podnětnější je však druhý Clarkův citát. Pokročilá věda se nedá odlišit od magie. K tomu není třeba nic dodávat. Takto vyzbrojení se můžeme odvážit postoupit k ještě větším podivuhodnostem. V životě jsme, jak se ukázalo, Obklopeni hádankami, které mají nezřídka pramen v nás samých. A také ke smrti některých osob dochází nevysvětlitelným způsobem. Tato hranice ale musí být poslední. Za ní končí všechny věci, ty nevysvětlitelné i ty vysvětlitelné. A znovu ne. Mrtví nenacházejí klid, což nemá být chápáno ezotericky. Strašidelné věci se dějí v hrobech a kolem nich, což nemá nic společného se strašidly. A otvírají se spojení mezi tímto a oním světem, která mají s okultismem společného asi tolik, jako křišťálová koule s radarem. Otevřme bránu do jiného světa. Nedotknutelní když zemře nějaký člověk, pak ho ti, kdo ho milovali, zachovávají v nezměněné podobě ve svých vzpomínkách. Tato představa má v sobě něco utěšitelného propůjčuje namáhavé lidské existenci nádech nesmrtelnosti. Smrtelná schránka se znovu stane zemí. Ani nejrafinovanější mumifikační techniky nedokáží konzervovat pro všechny časy. A co si máme myslet o nejnovější módě kriogení, mrazící techniky, se teprve ukáže, až dojde v blízké či vzdálenější budoucnosti k pokusu znovu probudit k životu milionáře naložené do hélia. Zdá se však, že někteří mrtví jsou výjimuti z neúprostného zákona přeměny hmoty. V červnu roku 1955 narazili stavební dělníci při výkopu základů jedné stavby poblíž Monroe v Louisianě na zahrabanou překážku. Ukázalo se, že jde o velkou kovovou bednu, která byla zapečetěna olovem. Byly vyrozuměny úřady. Schránku otevřeli a zjistilo se, že se jedná o rakev. V té leželo, jako by spalo, mladé děvče. Nebylo na ní ani stopy po rozkladu, jako kdyby zemřela a byla pohřbena předchozího dne. Malá stříbrná tabulka však neprozradila jen jméno zemřelé, Saint Clair, ale také datum pohřbu. Bylo to 7. září 1814. Medicína stála před hádankou a stojí před ní ještě pořád. Dokonale uchování zemřelých je misteriózní fenomén, který lze sledovat po celá staletí a příležitostně dokonce po tisíciletí. Jedním z nejstarších a zároveň nejlépe dokumentovaných je případ svaté Cecílie. Tato mladá Římanka patří k raným učedníkům. Byla v roce 177 po nezdaženém pokusu o stětí, který vykonal neskušený kat ponechána umírající na podlaze domu její rodiny. Po třech dnech ji smrt vysvobodila ze strašlivého utrpení. Poté bylo její tělo v té poloze v níž zemřela se sepjatýma rukama a s obličem obráceným k zemi a s napůl přeseknutou šíjí přeneseno do katakom svatého Kalista. To vše se událo v tajnosti. O století později, v roce 1822, bylo prý místo Cecílii na pohřebiště zjeveno papeži Paskalovi I. Nechali vyzvednout z katakomb a nově pohřbít pod oltářem baziliky, která nesla její jméno. Uplynula další staletí. V roce 1599 byl kvůli opravám chrámu Cecílii Klid znovu narušen. Její tělo bylo naprosto neporušené, její ruce sepjaté, jízva naší zřetelně viditelná, žádná jiná nepatrná známka rozkladu. Déle než měsíc byl zázrak svaté Cecílie veřejnosti vystaven, aniž by přístup vzduchu nebo jiné vlivy způsobili nějakou změnu. Od té doby odpočívá, stejně jako dříve nezměněna ve speciálním sarkofáku, k čemuž dal podnět papež Klemens VII., Mramorová hrobní deska ukazuje tuto mladou ženu tak, jak byla ke spatření v den své smrti a jak by ji bylo při exhumaci možno spatřit i dnes. Není náhodou, že při raných případech odolnosti vůči rozkladu nebo jaký makabrozní termín si už zvolíme, se většinou jedná o svaté. Vždyť církev byla po staletí jedinou organizací, která uchovávala historickou dokumentaci. Nezřídka poněkud výběrovou. K tomu přistupuje ještě obtíž vůbec zjistit nějakou neporušenost u těl příslušníků ničího stavu nebo šlechty. V zájmu poctivosti je třeba přiznat, že církevní autority si svůj úsudek v jednotlivých případech nijak neulehčovaly, i když možnost zázraků samozřejmě předpokládali. Z tohoto důvodu zasluhují vatikánské zprávy pozornosti, jaká náleží vážnému zkoumání. Ze všech zázraků, které jsou svatým připisovány, je tento jev nejlépe přeskoumatelný. Bohužel jej lékařský svět doslova po staletí nebral na vědomí, přestože církevní kongregace, která se zabývá procesem svatořečení, schromáždila, jak bychom dnes řekli, solidní materiál. Dotyčné exhumace a zkoumání se nekonaly uvnitř církve, ale za účasti neutrálních svědků a lékařů. Přesto odborníci projevili málo zájmu. Pevní vědecká dokumentace tohoto jak záhadného, tak ku podivu, ne tak vzácného jevu pochází z pera jistého duchovního, kterému nutno přiznat a i objektivitu. Byl to páter Herbert Turson, který se koncem 19. století pustil do katalogizace takových jevů. Přitom se ukázalo, že základní fenomén nezetlení je spojen s původními jevy, které se mohou lišit případ od případu. Někdy se z neporušené mrtvoly line podivuhodná vůně, příležitostně dokonce příjemně vonící bezbarvý olej, jehož zdroj i složení zůstávají záhadné. Zvláště podivné bývá jeho množství, které během doby často několikanásobně přesáhne hmotnost těla. Byla pozorována nepřítomnost mrtvolné stuhlosti a v jednotlivých případech došlo k pokračování tzv. stigmatizace i po smrti. V jiných případech se nestrácí tělesná teplota a v několika málo případech dochází i k pohybům údů, které se dají vysvětlit svalovými stahy. Nepřekvapuje, že zmíněné bezbarvé oleje, které proudí z neporušených těl svědců, jsou chápány jako relikvie a je jim připisována léčivá moc. Sama okolnost, že tyto léčivé síly skutečně obsahují, což je lékařsky doloženo, není tak záhadná. Zde lze k vysvětlení použít sílu víry a placebo efekt. Pokud jde o základní fenomén, není to tak jednoduché. Nabízí se myšlenka, že nezetlelí mrtví byli konzervováni prostředím, v němž se nalézali. Nehledě na rozmanitost pohřebišť a způsobu pohřbívání, které, pokud by měli na nezetlívání podíl, by museli učinit z dotyčného fenoménu masový jev, hovoří další skutečnosti docela jiným jazykem. Tak se ukazuje, že podivuhodná netknutost jakoukoliv změnou se často objevuje za podmínek, které normálně tlení podporují a urychlují, v to počítaje i choroby, s kterými je spojen tělesný úpadek nebo rozklad. Avšak s okamžikem smrti jako by se čas zastavil. Nezetlelé mrtvoly byly objeveny i v masových hrobech, tak říkajíc bok po boku s jinými, které se nacházely v pokročilém stádiu rozkladu. Některé zůstaly nedotčeny dokonce za podmínek, které hnítí a tlení podporují. Protože jejich oblečení bylo zcela zetlelé, vykopali je téměř nahé, ale jinak zcela neporušené. U některých nešťastníků, kteří byli zahrabáni jako psy, nedokázal ani přímý kontakt s okolní zemí vyvolat rozklad. Teprve ve 20. století se objevily lékařské teorie o tomto fenoménu, který je v dějinách svědců obšírně a dokumentaristicky zachycen. Protože v současnosti konané výzkumy vyloučily na balzamování, byl do hry uveden jistý přirozený proces, který dostal název saponifikace. Při němž se tělesná tkáň proměňuje na amoniakové mídlo. Pokožka zůstává nezměněna, dokonce se ještě spevní. Tato mídelnatá substance se nazývá atypocere z latinský slov adeps, tuk a cera vosk. Tvoří se při pohřbívání do zvláště vlhké půdy nebo v bezprostřední blízkosti hniloby. Neví se sice proč a jak adipocere u některých zemřelých vzniká a u jiných zase ne, ale skutečnost, že tento mrtvolný tuk může působit dlouholeté uchování jednotlivých částí těla, zdánlivě dává naději na věcné vysvětlení. Jenomže dotyčná substance v tělech nezetlelých chyběla, přičemž je snadné jí prokázat. Když se na jednotlivé případy podíváme zblízka, jeví se tyto pokusy o vysvětlení přímo dojemně.